Ahoj sněhuláci, vítám vás u dalšího dílu, tentokrát jsme tady s Dreamer opět. Ahoj. A rozhodli jsme se, že arény budeme vydávat po jedné, protože to renderování vážně hodně dlouho trvá docela a ještě bych vás chtěla oznámit, že překračujeme hranici 20 odběratelů, takže bude speciál, ale nechci spoilovat jaký a za 8 vteřin nám to začíná, takže se připravíme, je to nás tady docela málo, takže máme velkou šanci. Dream, běž tam dozadu pro ty čestky, protože tam nikdo není. Dobře. Tak když... Sakra, jsem na to zapomněla, sakra. Mám meč, dobré. Já mám luk bez... Tak pojď, zdrhej, pojď, zdrhej, zdrhej, kašli na to, zdrhej. Já jdu za tebou, počkej. Zdrhej. Kde jsi? Jdem potom borcovi tady. Dobře. Tak to si nasadím své brnění. A pro tebe mám helmičku, jestli chceš. Jo, ale nejdřív jdem potom borcovi. Jo, už jdu, běžím za váma. Máš meč? Jo, já držím v ruce. Fajn, tak jo. Já jsem to neviděla. Nějak hodně zdrhá. To asi nedožene. To je manuel. Zdrhá! Tíkám se tebou. A zároveň. Hele, tady je čestka, vyberu. Běž, vyber tu čestku. Dobře. Já mám taky meč. No tak pojď. Tíkám. Help me! Tak už jdou, utíkám, peste. Hej, vy tady běžíte, to je hustý. On se spavnul, blaze. To je v řiti. Zdrej, zdrej. Jo. Zabila jsem toho blaze. Ne, tady je truhla, vezmem truhlu. Jídlo. Počkej, ty už helmu nebo ne, nebo pojďte na něj, toho klapa? Jo, pojď, helmu mi dej. Nadběhne mu. Jakou chceš? Jakoukoliv. Zlatou. No, ať ti to ladí. Tak, jdem do nějakého baráku, pojď, když on nám zdrhá. Je není žádná truhla? Nevidím, nevidím, nevidím. A nechce se mi ho tam tady stíhat. Přijde ten most, pojď. Jdi se mnou. Okej, nestíhám tě, kej. Super. Já jsem tady. Jdu po dálnici D1. Hele, zajímavé. Autíčko, v něm je truhla. Zajímavé, že je uprostřed odpoledne prázdná. Okej. Cool, mám, chceš helmu? Ne, ty máš. Jsme v postapokalyptickém světě. Jo, ale pojď. Vlezem do nějakého baráku, pojď. Já ti budu říkat Kate. Ne, budeš mi říkat vždycky Kate a vlezem do nějakého baráku, Dream. Nebudeš mi říkat Kate, jak ti mám říkat. No, teda budu, jinak. Pojď, bacha! Kde jsi? Šel jsem dlouho do toho baráku. Ty skoč... A jo, tak to byla ty, co si jako tam to tak jako chcíplo. Jo, to se skočilo dolů z toho strahu. Kde jsi ty, jo? Tak, pardon, kde jsi? U tebe. Počkej, co tam je? Admini... Co? Administration building, OK. Jo, administrativní budova. Já jdu do druhého patra, kdy po ráno dejte první. Tak jo, tak jo. To je nějakej. No, to je třetí patro. O, to je to kancelář. Již tady je věcí, teda věcí. O, tady jsou záchodky! Jdem na mail. Jo, je tady truhla. Ještě se tady jsou kanceláře, když je kancelář, když bude. No, tady je i postel v kanceláři, chci. Já chci taky mít v kanceláři postel, už jsem hledat celou chvíli. Prosím tě. Jo, tady jsou taky kanceláře, o, ty jsou kruté. Jo, je tady truhla schovaná. Hej, tady jsou rudy všecky v jedné kanceláři. Mám luk? Super. Ne, si to tady potřebuji nějak uspořádat. Mám dva luky, ale nemám se do ní. No, takhle si to nějak uspořádám. Takže první patru... Hele, za chvíli bude deathmatch. Za dva, až chcípnou dva další. Co to tady je napsané? School Administration and nevím, jak se to čte, Faculty Building. Takže to je školní nějaká něco. A fakultní, takže to můžeme rozbořit a... Teď mám další meč. Máš další meč? A jaký? Zase kamenný. Tak kamenný, to je docela dobrý. Tady jako je dobrý ten ironový mít, ale... Jako, že občas se prostě... Nestává se, že by se našlo. Jo, tady jsou ty kanceláře, to je jak... Počkej, ty jsi vybrala ty kanceláře? Ne, nevybrala, no, nevybrala, tady je dvojtruhla, nevybrala jsi to. Kde? Prosím tě, dvojtruhla. No tady byla dvojtruhla v jedné kanceláři. Počkej, je, já vím, jak to udělat fikaně. Já si vylezu. Dívej, čum, stůj!
Já jsem vylezla. Tak ne, tady jako jsem šla dovnitř a takhle jsem... Tady jsou ty rudy, ano. Tak to jde potom chodit, ne? No ale nejde přeskakovat. Jo. Je tady třetí patro. Jo, je. A byla jsi v něm? Ne, ještě ne, do něj. Tak já jdu za tebou. A nesprintuj, nesprintuj moc, jo. Tak asi dojím. Tak, tohle je zatím nejlepší hra, co jsme hráli asi. Ano, protože nás tady málo. Ano, a nikdo tě nezabil. Ano, to je úspěch, zase oslavu. Tak já jdu doleva a ty běž... Pojď se mnou se v velké místnosti, pojď bude party hard. Počkej, já tady prolezu tady tuhle, tady k nějaký knihovna. Tady, tady ten jsme tak striterky na stole. Mám jídlo. A tady druhá truhla. O, mám meč. Hele, nemáš náhodou, čírou náhodou, nemáš iron ingot? Ne. Tak nic. Pojď se mnou tady do té místnosti už naproti. Jdu. Co tam je? Jo. Staff meeting room, next meeting, 4:07 PM. O, pojď. O, tady nic není. Ne, tady jdem tancovat party hard. To je chaba, místnost, jdu pryč. Prostě dupky na stole, jdem tancovat. Hele, jdu doleva, tak ty běž doprava, jo? Jo, jo. Tady je Dean Cosmish office. Power room, no entry, tak je. Tady je... Oh, hustý, tady je levitující cedulka, která nemá tyčku. Student art wall, aha. Tak jo. A je tady krafťák, takže kdybychom něco... Oh. Takže angličtina je velmi chaba, tak na to stav noise board to do list. Za prvé, udělej kafe, za druhé, prodej donuty. Hele. Za třetí, no. Stav, dej peníze studentům. Jo, zatej meč. Pojď sem. Počkej, já jdu. Dělej, tady je něco super. Přečti si to nahoře, to do list, make coffee, buy donuts, take money from students, no, really do it, a za čtvrté, get more coffee. To je dobrý, je hodně. To je ještě patra, už jsem vybrala, říkala, jo. Nebo tady ještě nahoru, tyjo, to je building. Tady je střecha. Hele, bacha, za chvíli bude deathmatch, musíme se připravit. Já mám zlatý meč, nevím jak já mám zlatý meč. Tak. Ne, vem si kamen, je ten lepší. Tady, jo, tady. Jsou komíny. O, tady je ta truhla. Mám meč. Proč si myslím, že když vejdu do tohle baráku, tak z něho nevejdu. Do jakého baráku? Na té střeše. Vyjdeš, bych ti otevřela, ne? Tak jo, tak fajn. Tak počkej, ale tam nejde, tam není čudlík. Je, tak jo, je? Tak jo. Jo, tak běž. Tak mi otevři, já jdu. Já jdu. No dobrý, už jsem to mám vlezla. Nečistý. Ale pak se o tady dostat. Mám ten ingot. Jo. Tak pojď. Jde se od tam dostat? Ne, jsem to říkala. Nejde? Ne. Tak pojď. Máš to vybraný? Tak otevři mi, jo. Tak. Ještě štěstí, jsme dvě. Jdem se vrátit. Jo, počkej. Jdem se vrátit k tomu, asi jdu udělat meč. Ty jsi hajzl. No tak co? Jo, až bude tam počkáme, až se obnoví truhly a pak to vybereme a půjdeme. Ne, za chvíli bude deathmatch bez tak. Kudy se jde dolů, je tudy. Jo, ale my ho zabijeme a pak půjdeme té rovku, jasný. Jo, z rohu do rohu. A se stejnýma věcma má, žádný... Ne, ten co má, kdo co má, tak to co má jako... Já ne! Jo! To není férovka! No je to férovka, když se nezabijeme hned potom, jako... Ale pak se budou rendrovat truhly. No co, ale víš, že už nemůžeš jít od tam. Jo tam, tak kdo co si vezme, ten si to vezme. Ne, pojď se budeme hele, na spawn. Hele, máme dobrý věci, jdem na spawn, pojď, jdem na spawn, až se zrendrujou truhly, pokud nebude deathmatch, tak je vyberem a... A jak ho tam to, a jak ho tam chceš, jak tam chceš dojít? No normálně na spawn dojdem, ne? Hele, cesta. Je, nový. Prostě pojď na spawn, kašli na to. A jak? No jak asi, vole. Máme nějaký ukazatel na spavon? Tak si pamatujeme, ne, kudy jsme šli. Tak to zkusíme, pojď vyle, počkej, kudy se jde dolů, tudy. Jo, rohl jsem východ. Takže a budu ráda, když ty vyjdeme na povrch a budeme hrát, budeme hledat spawn. Doufám, že jsem to pěkně zamluvila, jak ti tam mluví s lidí. Takže. Já myslím, že jo.
Takže dobré. A budu doufat, že najdem východ. Kam jdeš? A ne! Teď neď. Kdo tady ještě kromě nás dvou? Nikdo nás! Hej, my jsme tady. Kde je? Nikde. Jak to? Jsme tady jenom my dvě. To nejde, když jsme tady tři. Počkej, tak jo? Nejdem po sobě, jdem doprostřed, jo? Jo. Hej, jdem doprostřed, pojď. Au, au, on je nevidí, bacha, za tebou! Jo, já ho vidím. On má, hej, toho nedáme, kaky. On zabil mě. On má tak dobrý věci, že prostě... Pojď po něm! My jsme nemožný. Ale jak to, že má takový věci a my jsme takový je lamy? Je to cheater. Ne, jo. Lamy, prostě je to tím, že jsme myslíme. Takže a my se s vámi tady pro tento díl loučíme. Takže ahoj sněhováci a pozor, ať nám nerostajete. Ahoj! Ahoj.